Vítám vás u dalšího dílu magazínu Hoxey.cz. Dneska si ukážeme, jak pečovat o tohohle krasavce. Pojďme na věc. Pokud se vám zdá, že už skákací tyč moc dobře neskáče, je na čase ji namazat. Samozřejmě nemusíme ji kvůli tomu hned úplně celou rozebírat. Zpravidla postačí stříknout malou vrstvičku oleje, dejme tomu silikonového, na tyč. Ale pozor, nepřehánějte to s tím množstvím, protože když by tam byla velká vrstva oleje, bude se vám na to chytat prach, vytvoří se vám brusná pasta a to nechceme. Druhá varianta, kde se dá ještě namazat tyč, je, když si pořídí takovýhle nástroj na rozebírání autoventilků, tak můžete ten ventilek, když ho předtím samozřejmě vyfouknete, rozebrat, vyndáte ten vnitřek a teď sem dovnitř, vlastně přímo dovnitř do toho pístu, můžete stříknout ať už sprejem, anebo nějakým jiným dávkovačem, nějakou vazelínu nebo nějaký hustější mazadlo. Jo? Nedávejte tam rozhodně nějaký strašně tekutý silikonový olej, protože ten by vám strašně rychle vytekl. Jo? Dávejte tam něco hustějšího, ideálně ta vazelína. Tak, ale samozřejmě, když tam budu pořád jenom dávat vazelínu a nikdy to nevyčistím, tak se mi tam zase vytvoří prostě časem nějaká brusná pasta. Nebude to ideální, takže pak je na čase jednou za čas udělat generálku tyče a na tu se teď podíváme. Když nastal čas na generálku pogotyče, je potřeba začít tím, že povolíme všechny tyhle ty imbusy, které jsou kolem dokola. Tak, máme povolené všechny čtyři šrouby. Teď položíme tyč na zem. Zmáčkne ven ventilek, jako kdybychom ho chtěli vypouštět. A při tom, co ho držíme, kopeme do stupačky. Ten ventilek držíme proto, protože kdybychom jenom kopali do stupačky, máme tam podtlak, který slyšíte. Jo. A nevytáhli bychom ten píst. Tak, celý to vytáhneme. Už by to mělo jít. Samozřejmě, kdybych měl věci, které mi nevadí, že se ušpinějí, tak by to bylo rychlejší, já jsem trošku opatrný zbytečně. Tak a vrátíme se na stůl. Tady se můžete podívat, jaký bordel se nashromáždil na tom pístu za pár měsíců používání. A hlavně tady vidíme povolený šroub, který může mít za příčinu to, že vám třeba pogo uniká, že vám nevydrží ani den nafouknutý. To může být právě tímhle povoleným šroubem. Takže v tom případě, když se tohle stane, dotáhnout šroub, případně ho vytáhněte, očistěte pořádně a můžete ho zkusit zalepit lepidlem na závity, aby se vám už nikdy nepovolil. My se teď ale vrhneme na samotnou generálku, takže potřebujeme tohle všechno co nejlíp vyčistit. Určitě už máte s sebou připravený nějaký hadr, který už nikdy v životě nebudete potřebovat. A tím si můžete celou tyč vyčistit. Jak často si budete leštit tyč, záleží jenom na vás a na tom, jak často skáčete. Když skáčete v prašném prostředí, tak ta tyč nasaje mnohem víc prachu a bordílku v kratším čase, takže si musíte leštit tyč častěji. Já to dělám jenom jednou za čas. Tak. Ideální je samozřejmě použít i nějaký ředidlo, abyste si to pořádně zbavili všech nečistot. Ale pozor, ředidlo určitě neprospívá vyloženě jako věcem jako je těsnění. Takže s citem. Tak a tady vidíte, jak se mi to strašně protáčí, takže to budeme muset pořádně utáhnout. Tohle je špatný. Tak,
to bude lepší. Tak, tady to šlo i bez ředidla. Uvidíme u dalších tyčí. Občas to bez něj prostě nejde. Kdybychom to chtěli udělat ještě pořádně, tak tohle rozeberu a tady ty koblihy vyčistím i zevnitř. Ale já jsem dneska línej. Tak, tohle máme a teď přichází ta horší část. Podívejte, jakýho bordelu tam bylo. Potřebujeme vyčistit samotný píst. Na to tady mám skvělý nástroj, který mi půjčila paní domácí. Koště. Takže dáme ho nakonec. A pořádně vyšťouráme vnitřek. Tak. Tak, když máme píst vyčištěný i zevnitř, je na čase zase pořádně namazat. K tomu tady mám někde vyloženě vazelínový sprej, našel jsem jí s nasazením života. A nebo samozřejmě jakoukoliv jinou prostě vazelínu. A dáme jí tam přiměřeně. Ještě. Tak, procha vazelíny nikoho nezabilo. Tak a teď můžeme zase všechno vracet do původního stavu. Ještě samozřejmě tu vazelínu stříknu i přímo na ten píst, aby nám šel něco do zásoby, aby nám tam šel dobře vracet. Tak, tohle občas bývá komplikovaný, protože je problém, abych si nestrhnul tu gumičku, takže já to tam trošku zamlátím a teď s tím fláknu a jsme tam. Tak, rozebereme zase, nebo zmáčkneme ventilek. Abychom se dostali dovnitř. Musíme vypustit čichem vzduch. Tak. A stačí. Už opravdu jenom vrátit všechny čtyři šrouby, no a vyčistit si ředidlem ten vnějšek, abychom se u té tyče nezašpinili. Tady je důležitý opravdu jednotlivý šroubky si tam jen tak připravit na pár závitů, nedotahovat to rozhodně, protože kdybyste hned ten první dotáhli na maximum, tak garantuju, že ten poslední už utáhnout nepůjde, jo? Takže všechny si jen tak malinko připravím. Na pár závitů. Tak a teď je postupně všechny dotáhneme už na maximum. A je to, tyče jako nová, můžete zase pár měsíců skákat, aniž by potřebovala nějakou generálku. Tak, já doufám, že se vám videonávod líbil.
Jestliže chcete vidět nějaká další videa, tak nás určitě odebírejte. No a samozřejmě, pokud jste sem zavítali jen tak náhodou a vlastní tyč ještě nemáte, mrkněte se na e-shop hopsy.cz nebo hopsy.sk nebo hopsy.com, prostě všechno je Hopsy. Budu se na vás těšit, když budete chtít s něčím poradit. Volejte, pište, těšíme se na vás. Ahoj, ať to skáče!